Ahoj, jsem hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play za prince démonů. Tady Z prince démonů. Ale počkej, my máme něco novýho. A my máme novou hlavu. No výborně, demonické rohy vymění nabírací bestiální rohy. No tak krásný. Budeme moc lépe napichovat na rohy své oběti. Pasivní schopnost hnán hněvem. OK, hod na vnitřnostech. Wow. Doplňuje bojovníkům zdraví. Holy moly, útok zblízka průda. Ty vole, to je mašina tohle, vraždící. A nový ocas máme. Máme obrněný živý ocas, anebo máme obrněný tlustý ocas. Zbroj a zdraví a zbroj a útok zblízka. Pasivní schopnost hadí ocas, což znamená, že přijme poškození plošné, způsobí bojící zranění, poškození za sekundu 10 až 20, 10 metrů. Tady máme sliskou stopu, což je v podstatě kledba, jasně, takže debuff. Útok zblízka minus 5, rychlost minus 10. A já necháme ten sliskej ocas. No, ty jsme teda krásní, ale máme i... Jo, vlastně to nahrazuje... Jo, teď jsem si to uvědomil. To nahrazuje vlastně předměty. Jsi říkal, máme nějaký předměty? Vždycky takový zapomínám těm svým... Dark Destiny. Těm svým hrdinům brát nebo dávat předměty. Já bych mohl jít do přepadu možná. 25%? 25%. Půjdeme do přepadu. Počkej, tady je to 31%, ale tady je to taky 31%. A tady mi zbyde jenom 21%. Počkej. Tady mi zbyde 28% pohybu. Ale tady mi zbyde 30%. OK, dobrý, půjdeme sem. Dáme přepad, uvidíme. To uživatelské prostředí nezmenšilo se tohle kolečko, mi tak přijde. Teď to tak koukám. Stavit nic nemůžeme, co? OK. Uvidíme, třeba se nám povede přepad nějaký. Jsem mohl to minulý kolo něco navést. Jako ta armáda je velká, to je v pohodě. Vojenský přístup chtějí, jasně, proč ne, dáme jim ho. Už stejně máme spolu... Máme spolu dobrý vztahy, vřelé přátelství. Jasně, proč ne, oni nám dají 180 peněz. Haha, přepadení! Rozhodné vítězství! Ale to my si to zabojujeme. Jak vypadá přepadení tady? To bude asi stejný, co? Hezká mapa. Mají jenom marodéry. Mají tady nějaký lovce, to jsou oštěpaři na ty bacha, a tady mají jízdní oštěpaře. OK, tak jo. Vybojovat. Já se vsadím, že si spletu jednou ty tlačítka. Oni to sice udělali jako lepší, že to vybojování je velký a to automaticky je malý, ale oni vlastně dřív ve dvojice, že to bylo všechno stejně velký, ty tlačítka, všechny ty možnosti jako ústup a obléhání, obklíčení a automatika a boj a takhle, bylo všechno velký. A teďka, jak je tam něco, jak to vystupuje, jak je to větší, tak já se vsadím, že si to jednou nějak popletu a... Wow, počkej, to přepadení je strašně blízko. Strašně blízko jsme. My jsme v průsmyku mimochodem. Což jsme v průsmyku. To je super. Opravdu jsme v průsmyku. O, oh, ta hlava obří. Nebo ta lebka spíš. A tady páteř ještě. Wow. Takže jo, ta mapa skutečně jako kopíruje to, no, kopíruje ten samotný terén na ty hlavní strategické mapě, což je něco asi, co třeba ty, co je teďka moderní, nebo moderní, co teďka se objevilo i v Mounted Blade Bannerlord, že jo, tam taky vlastně udělali tohle sto. Že ta mapa, oni to měli dřív nějak rozdělený na zóny a co je to len sto? Prostě tam je jakože slabá hrozba, aha, ono to takhle zvýrazně, jo. Oni tam teďka udělali vyloženě to, že přesně tak, jak vypadá ta mapa, ta hlavní velká, tak bude vypadat i to bojiště. Tohle jsou ti malí prcci, že jo. Dáme sem, protože... Protože tam by nám v tom bránili lesy. Tyhle naše víc opancéřovaný... s
Slanešovi, kde máme tady meštít. Ty pošlem na ty oštěpaře. Endless craving! To občas mám večer, endless craving, jo. Sežeru, na co přijdu. OK. Naší jízdu, my bychom mohli poslat na tu jejich jízdu. Kam pošleme tyhle? Kde máme tamhle? A ty střelce bychom je mohli poslat taky. Nebo možná na tu pěchotu uvidíme, ty nurglingové, oni toho zase tolik nezabijou. Co tady dál? Ten náš borec, kolik má? 20 zbroj, to je tragický. Dáme ho takhle, ať má hodně velení. Nezapomněli jsme na něco? Asi ne. Zahájíme bitvu a zapauzujeme to. Protože potřebujeme hnedka. Co nejrychleji. Rozdat příkazy. Vy zautočte na tohle, ty mi zautoč na tohle. Ty zautoč na ně a... Vy zautočte na ně třeba. Ok, všichni mají všechno? Všichni mají rozdaný příkazy, poznám to nějak, nemá... Jo, vy nemáte. A to je super, jak to poznáte, že to je to to je skvělý. To je dobrý, to je dobrá funkce. Wow. Okay. Jsme je trošku zmasakrovali. Pst, trošku hodně jsme je zmasakrovali. Co je tohle? Útok zblízka, schopnost armády posílení. Roh Korna. Jo. To máme po každý jiný, nebo? Ale jsem ještě nepochopil. Přátelský šlechtic může působit. Jo, to je od šlechtice. A tohle byly kornské jednotky. OK. Dobrá, to ukončíme. Ukončeno. Já možná stlumím trochu ještě tu hru, pač je to docela nahlas. No. Zatím musím říct, že to je jako relativně lehký začátek té kampaně. Zatím se to zdá být velmi pohodový. Uvidíme, kde se to zvedne. Občas některý. Některý, třeba ve dvojce i v jedničce mi přišlo, že některé kampaně byly ze začátku hodně těžké a opravdu to bylo ve stylu jako, že záleželo třeba na jedné, na dvou bitvách, jestli budete pokračovat úspěšně dál, anebo jestli to můžete rovnou začít od začátku, nebo si to načíst, jo? A nebo teda, jestli si to načíst, nebo to začít od začátku. No a občas některé ty kampaně jsou tak jako jednoduché, že jdete bez problémů a pak se třeba zase zaseknete časem na něčem, ale tady zatím pohoda. Komu to dáme, ty bláho? Já nevím, jestli má smysl dávat všem, anebo jestli si třeba jako takhle. U všech her, vždycky když máte na výběr třeba 3-4 věci, co můžete sbírat, 3 stromy, třeba v talentech, jako ve WoWku byly, nebo v Diablu skill trees, jo, a tak dále, je nesmysl sbírat všechno. Vždycky se musíte zaměřit na třeba 2 ze 3, 1 ze 3, nebo 2 ze 4, a tak dále, jo. Tady to bude podobný. A ze začátku možná bude dobrý asi jako být od všeho trochu a pak jít cestou. Já bych nejradši vyzkoušel všechno, to je to, že chci vyzkoušet všechno. Ale nebude to dobrý. No, Cínč je spíš takový kouzelník a střelec. Slaneš, to by úplně v čem vyniká ty jeho jednotky. Korn je čistý bojovník a Nurgle je takový jako nechutný morový věci, a, ale taky má nějaký možná střelce, nebo možná bude mít hodně jako debuffů a hodně bude znepříjemňovat proti hráčům.
To, a nebo můžu dávat jednotnou slávu. Já to dám s... Já toho cínče nemám moc rád. Nebo mě se moc nelíbí, mě to nějak nebere. Máme Slanešovi. Uvidíme. Třeba možná můžete časem odemknout všechno, třeba to jde, třeba se pletu. Ale většinou v těch hrách to bývá tak, že to nejde. On ustoupil? A já myslím, že ho zmasakrujeme celýho. Tak teď ho zmasakrujeme celýho. Tak dáme automat. Ano. Ano. 1300 peněz, 1560 zkušeností. Ubytí na bohom chaosu. To bude dobrý sledovat asi tady ty bodníky. Možná tě za chvilku vypnu, dědo, ale já myslím, že tam bude ještě pár věcí, které potřebujeme od něj vědět a poradit. Třeba ty portály, jak se začnou objevovat a budeme moc chodit do pustin nebo do toho, do těch dimenzí chaosu. Tak to bude asi 3 body, ty kráso, OK. Přirozené ztráty, celkové ztráty ze všech příčin, doplňování jednotek dáme a máme Nurglingy můžeme podpořit, jasný. Šlechtice asi tady, pro šlechtice žádná podpora tady není, že jo, jak mají klasický postavy, protože on je už tak jako masakrózní s těma svýma doplňkama, že tohle by bylo asi zbytečný. Ta nákaza chaosu a růst chaosu by byly asi dobrý, tohle co taky odemknout. No, tady přidáme Nurglingům, aby byla lepší ta naše základní pěchota. Já nevím, jak se jmenují ty mý Kornovy válečné. Jak se jmenují ty jonský korňáci? Kornovy krvelační. OK. Kornovy krvelační. Tady máme teda náklady na verbování jednotek, snížení nákladů na přesun značky pro posily, to nevím, co to je. Dobrá. Mně se líbí tato podpora. Jo, rozjedu zase všechno, ale jo, proč ne. Jo, a máme nový křídla máme. Slanešovy křídla, což nám přidají rychlost, fyzickou odolnost a schopnost čistka slabých. To posílení rychlost. Je tahle ta schopnost, to je to, co získáváme to vpravo? Myslím, že to jsou ty jeho nějaký super duper schopnosti, co on získá, co má klasicky vlevo u svýho portrétu, ale tohle co bude asi to vpravo možná, co získává. Čistka slabých je bodu, nějaký buff v podstatě. Mně se líbí ten bonus zdraví a k čelním útoku. To je v pohodě. A ruku budeme mít asi dobrý. Smrtelný úder tady je, ten zůstává. Plus útok zblízka a zranění způsobené zbraní plus 60%. Jesus. Výběrový si do demonské způsobí to konflikt. Následující demonské dary budou odstranění. Meč, smrtonož. Wait, what? Hlavní ruční zbraň, průrazné zranění. Oh! Jo, on dostane místo tohodle. Jo, počkej, já to se snad nezbavím. Průrazné zbraní plus 10% a základní zranění způsobem zbraní plus 15%. To bude asi lepší, ne? To bude lepší. Jasně, OK. Jo, to tady zůstane, už jsem si říkal, že to tady zmizelo. Obou ruční zbraň, druhá, ty vole, to je možnost. Holy shit. OK, a tady máme co? Máme Kornovy krvelační, můžeme. Kornovy krvelační, ty můžeme verbovat. Můžeme verbovat i Slanešovy démonky. Sexy. Nějaký ty střelce tady, ty menší, ty slabší, s tím krátkým dostřelem. Plus za chvilku odemkneme i Nurglovy nositele nákazy. 11600 zdraví. Není to nějak moc, no prčic? Vůči ostatním jako frakcí. Já si nepamatuju všechny ty hodnoty těch... ale když jsem teďka hrál... Když jsem teďka hrál za... Má ještě jeden bot. Za ty elfy, tak mi to přijde strašně hodně. Porážka zvířat, síla zbraní, fyzická odolnost, velení, síla... Zbraní boj zblízka. Ty vole, co to je? To je brutál. Útok zblízka, síla zbraně. Síla zbraně, obrana v boji zblízka. Velení, síla zbraně. Fyzická odolnost, síla zbraně. What the fuck? Dáme velení.
Ty vole. To je šílený. OK. Jo, bude to chtít trošku optimalizaci ještě. Ty mapy. Tam ty FPSka padají drobně. Já vím, že nahrávám zároveň. Je možný, že třeba během, když bych hrál bez nahrávání, protože když jsem to zkoušel jenom tak před začátkem nahrávání, tak to jelo v pohodě, bez sekání, ale zase jsem neměl odkryto už víc toho, jak mám teďka. Takže je možný, že to nahrávání tomu taky jako trošku ubírá. I když ten výkon jako... Nevím. Procesor jde na 32% a grafika teda na 96%, no ale to... I občas to píkne na 99%, ale to je kvůli tomu nahrávání, no. Nurglova sláva, výborně, něco jsme odemkli. Odemkli, to furt něco odemkáte, ale budu vám ta hra neřekne, musíte sledovat to tlačítko. Musíte sledovat to tlačítko, jestli to tam je. Takže, Nurglovy věci mi teda budou mi přidávají hlavně zdraví, jasně. Nurglovy věci jsou hlavně zdraví, Kornovy věci jsou hlavně útok, Slanešovy věci jsou většinou nějaká odolnost, rychlost. Zbroj, rychlost, jasně. Taky jako agilnější ten Slaneš, ty Slanešovy jednotky, takový jako hbitější. Korny prostě brutální síla, útok zblízka, síla zbraně. Nurgle je spíš jako jsem masivní, že jo, zamačknu vás pupkem. Takže všechny, většina věcí od Nurgla mají buď to zbroj, obranu, anebo HPčka. Koukám. A ono taky záleží, co to je za kus, že jo. Body zdraví, útok zblízka, schopnost, žádost o pomoc. Wow. Síla útoku poleptáním, základní zranění, tyjo. A Xereovo purpurové slunce, to je super kouzlo. Základní, to je to nás... ono nám to zvedne HPčka, ale těch HPček máme docela dost. Možná, oni možná trošku změnili ty výpočty toho třeba. Oh, wow! Not possible. No ty, what? Tady je dvojitá invaze? To si děláte srandu ze mě, jak to mám porazit a ještě tady s tím ale bojovat? Vy mi pomůžete, hoši? Byste je mohli... Byste je mohli, to... oslabit. To UI, ty diplomacie... Chci to si zvyknout trošku možná pro mě zatím. Můžeme verbovat tady? Nebo jenom v táborovém? Nebo já jsem někde, já jsem pryč, jo, okej. Kde je moje? To je moje? To už je moje. Vezmem ty Slanešovy marodéry, ty by nám mohli pomoct možná. Uvidíme, musíme se posouvat. No tohle sídlo asi, o to asi přijdu. Takže to je smůla. Co mi to udělá tohle? Růst to teďka nepotřebuju. Kornovy krvelační. Kornovy masopsy. Wow, co to tady dál? Svatyně. To vyžaduje 660 slávy ještě na odemknutí. Já ještě potřebuju slávu, abych to odemkl. Hou, to je dobře nakombinovaný. OK, no tak musíme nějaký jednotky nový, ty krvelační jsou dobří. 34 síla zbraně, 60, teda 30 zbroj, to není špatný. Zbroj prodážící výhoda proti pěchotě, to se bude hodit, no. Bohužel ty lučišníci elfů nás zmasakrujou asi. Ty budou muset sejmout leteckýma jednotkama. Tady v těch menších sídlech asi nic stavit zatím nebudeme. Jo, no tady v té mapě ty FPSka dropujou strašně. Není tady náhodou v nastavení počasí vypnout nebo něco takového, stíny podle obrazovky malá, ale zrcadlení, to kvalita osvětlení vyšší. To by bylo dobrý, kdyby to šlo vypnout, ale asi to nejde vypnout. Dobrý, ano, tak necháme bejt. Tak další kolo, tak to je super, že na mě zautočili dva naraz, to je paráda, tyhle, to je jako...
Já je musím sejmout postupně. Doufám, že ten elf půjde do háje. Tohle sejmeme jako prvního. Kde jsou moji... Kde je moje hranice do prčic? To je tohle, že jo? Okay. Bych si tam zajel. Se je potřebuji verbovat jenom ty lítací šmejdy. Tady mám jedno kolo ještě. Já chci jet touhle stranou. Spíš. Já tam nedojedu. Jenom v pochodovém. Si děláte srandu. Dobrá, tu děláme takhle. Stavět nic nebudeme. A uvidíme kam se dostaneme. Celková přízeň, nová mise, obsadit toto sídlo. Oh, OK. Jasně, magický proudy v pohodě. Ten tam furt sedí, dobrá, to se mi zatím hodí. Ztrácí... Nic moc nestrácí. Co tady má? Lučišníky, kušníky, šermíře? Já potřebuji naverbovat ještě nějaký jednotky. Zasáhne mě? On je v pochodovém. Ale nezasáhne. Tady stačíme popojit kousíček takhle. Abychom doplnili nějaký jednotky a naverbujeme... Je potřeba... Jo, máme ty kornovy válečníky chaosu, na ty si těším docela. Já bych vzal ještě jedny kornovy krvelační a jedny ty zuřivce. Tak. Budeme lehce v mínusu, ale to se snad vyrovná, pokud nám neseberou tohle 100. Vidím, co má on. On má věčnou stráž. Au. Stráž z paseky. To je hnus. Ten dostřel 190. To je šílený. Oni nejsou zase tak silný. 22. To je relativně slabý. Ale myslím, že oni dokážou střílet kolem sebe, že jo? Že nemají tu výseč, ale mají... dokážou střílet i za pochodu. Tak co ty, ty mi to dobiješ? Ne, dělá nájezd. To je ideální. Vojenský přístup. My máme dobrý vztahy spolu? Proč? OK, dobrá. Ale vojenský přístup beru. 200 se hodí. 99, bylo 103. Bylo 106 od začátku frakcí. Pak 103 a teď už je jenom 99 frakcí. A watchful eye must be kept over expenditure for your domain to prosper. Be mindful of your treasury, for your current deficit will run you out of funds entirely if action is not taken. Já jsme v mínusu. Vy dostanete úkol, když jdete do mínusu, tak dostanete úkol, abyste se dostali lehce nad plus, protože 200 není moc, jo. A za to dostanete 120% 120 nurglovy slávy, to se dá docela využít tohle. Schválně jít do mínusu, že jo. Nedržet se plusu, ale schválně jít do mínusu, abyste dostali 120. Ten šmejd se drží přesně na dosah zase. Do prčic, co mě štve. Já udělám přepad na něj, jestli se tam dosáhne vůbec. Hlava. Co máme? Máme zol na ostřené rohy. Jo, my máme to průrazné zranění. To se mi líbí asi, to, co máme teďka spíš. To je v pohodě. Levou ruku, tam můžeme dát něco pěkného. Ano. Počkej, minus 16. Útok zblízka. Proč je minus 16 útok zblízka? Proč mi to hodí minus? Je vtipný, že když najedu na to, co mám už označený, tak mi to ukazuje minus 1. Proč? OK. Nevím. Ale budeme mít zbroj větší, těžší rukavice, obrana zbroj blízka, já chci mít větší zbroj, jo, tohle se hodí, kornovi těžký rukavice, jasně, wow, nice. A ten ocas se spoustou zubů, to je slanešův ocas, ne, cínčův ocas. Počet co mi to přidává?
mi to něco přidává, tamhle extra ten. Extra bar. To nevím, co je, ale zatím to asi nebudeme řešit. Body nemáme. Odemkli jsme nějaký nový jednotky. Jo, válečníky jsme odemkli. OK, super, ty naverbujeme pak místo nějakých jiných. Bylo by dobrý, kdyby vám ta hra jako víc jako říkala, odemkli jste tohle, jo, že bylo. Právě tohle kolo jste odemkl tohle, nebo teď jste získal tohle, teď, jo. A, musíte si to hlídat trošku, no. Tady se to píše, získání demonického daru, těžké rukavice, ale ty jednotky a je to takový. Tak teďka buď můžu, já můžu buď to dojet na dosah tomu sídlu, ale já ho tím odlákám, že jo. Jenže když ho nechám, když tady zůstaneme, já buď to můžu takhle dojet k tomu sídlu, tím pádem on na mě asi nezautočí s tím, co má. To sídlo má nějakou obranu ještě. Jo. Jo, tam je obrana podle vlastně toho, komu to patří. Super, OK. No a tím pádem ona to nezautočí, ale je riziko, že se stáhne, což je blbý, protože pak by byl blízko tady, já bych na něj zautočil, měl bych ztráty, ona mě zautočí a bylo by to blbý. Naopak, když ho nechám tady nám do přepadu, tak pravděpodobně ho nepřepadnu, protože on zautočí přímo takhle. A nebo určitě ho nepřepadnu, když by zautočil takhle. A přijdu o sídlo, já ho pak ale sejmu. Necháme to takhle. Aha, vám to píše i šanci na ten přepad. Wow. Fakt to jako zlepšili trochu v těle ohledech, že víte přesně jako tyhle údaje. Že vidíte co a jak. To je dobrý. To je dobrý. To je fajn, to se mi líbí. A on se stáhl tak jako tak. OK. To je blbý, že já musím nahánět a tam je ta druhá armáda. Ryba v sudu. Tví démoni poblíž odhalili jeskyní komplex, který obývají stovky záludných gnoblarů. Ačkoliv jsou jako jednotlivci bezcenní, hromadný masakr těchto vychrtlých zelenokošců vzdá temným bohům úžasný hold. Okamžitě odstřel. Propust je a pronásleduje opálový amulet. Jo, vlastně ty mi ale další hrdinové vlastně můžou mít předměty, že jo. Okamžitě odstřel. Achievement, yes. Získán stoupenec. Krvoděr. Super. Your military is mighty, but expenditure on unit upkeep is becoming ruinous. You should consider. Sníž udržovací náklady jednotky pod hranici 80% příjmu. Další. Počkej, co bylo tohle? Co je tohle? Mor běhavka. Vnitřnosti začnou mít hnít zevnitř. Efekt moru na vojska nepatřící Nurglovi. Trpí přirozenýma ztrátama. Wow, tady si může vybírat ještě mor. Mor by... Oh my god. Efekt moru na vojska nepatřící Nurglovi. Obrana v boji zblízka. My máme co? My máme běhavku, což znamená nákaza Nurgla plus jedna zdejší provincie. Všechny jednotky utrpí přirozené ztráty. OK, to není špatný asi. Absolutely not. A nebo je tady vlastně zbuzuje hrůzu, všechny jednotky v armádě, což je fajn, všechny jednotky trpí přirozené ztráty, to je lepší. A bonus čelím útoku, všechny jednotky v armádě. OK, ale počkej, to patří na nepřátelské jednotky. Oni tam píšou sice, který nepatří Nurglovi, ale... To se nevztahuje na nás, snad ne? Snad. Možná jo. Možná se to vztahuje jenom na nurblácké jednotky. Bonus k čelnímu útoku minus 100% všechny jednotky v armádě. To se asi vztahuje na nás. Ale je zajímavé, že přirozený ztráty těma netrpíme, když to dám, takže... Takže. Škoda, že se nemůžete pohybovat v přepadovém postavení. Že... Musíte přepínat. Byl by to jednodušší. 93 frakcí už jenom, dalších 6 zemřelo.
Obrané spojenectví se Svenem Ovesenem. Můžeme, proč ne, asi. Počkej, s kým válčí? A já válčím se všema, takže to je jedno asi. A jo, zabijeme později. Má nějakou armádu větší? Konfederace, Ledový dvůr a enkláva družiny. OK, přepadení bylo odhaleno, jo, no. Já to chápu, kámo, ale nebudu tržbu. Nebudu stavět vole věci v sídle, který bude za chvilku zmasakrovaný. To se na mě nezlob. Postavíme pohřebiště drakarů. A musíme zabít tohohle šmejda taky. Vlastně, jestli půjde na tu pevnost osudu, tak to je blbý. Tam nemám obranu moc velkou. Co kdybychom se na to vykašlali a postavili to tady? 4000, to jsou už jenými peníze, takže smůla. OK. Teď musíme vyhrát. My ho můžeme zabít. A on je v pochodovém. No tak to je krásný. A on zdrhne určitě. Nezdrhne. Těsné vítězství. Kolik máme čas? To možná stihneme zabít ještě. Tak jo, pojďme bojovat. To možná ještě stihneme zabít. Jestli bude někdy zjistit ten bonus k čelnímu útoku, jestli to bude vidět. Protože třeba tohle to nejsou, to jsou cínčové jednotky a ty nemají bonus, to jsou slanešové jednotky. Teďka neuvidíme. No, teď máme normální bitvu, to je snad první normální bitva, ne? Zatím jsme měli přepadení. Ne, není vlastně. Oh, vlastně průsmyk. Téměř. Je to stejná mapa. To je stejná mapa, jako jsme měli. Jo, to je úplně stejná mapa, akorát jsme trošku na jiném místě té mapy. OK. A přitom jsme o kus dál. No to je jedno. Dobrá. Jak to tady uděláme? Co kdybychom ty Nurglingy rozmístili tady po křídlech? Tady za kopcem, on je neuvidí. Pod kopcem. Naše slanešovy válečníky nebo marodéry dáme sem. Tam dáme i ty střelce. Létající obludy. Bychom mohli podpořit tohle křídlo. S tím, že zase naopak jízda bude sem. Sem dáme i tyhle letecký. Tenhle ten povede tuhle armádu. Ty bys mohl najít toho jejich borce. A ještě jsem něco zapomněl. Na vás. Vás dáme na křídla. A vás lepší střelce dáme do zádu, vy máte větší dostřel. Budeme bojovat tady. Ano. Nurglingové tady zaútočí na tu, na to křídlo a ty ty naše letecké jednotky jim tam zavařej. Mají tady střelce? Ono to je blbě vidět, jo, v té tmě. Docela, tady mají berserkry. To je docela vo hubu. Ani jsem si nevšiml, jestli mají nějaký střelce. Nějaký budou mít, tady mají. OK. Je to dost blbě vidět teda ty jejich vlajky. Ty jejich vlajky jsou teda docela dost blbě vidět. Musím říci. Ačkej, vás dáme takhle dozadu. Tady už se začíná střílet. Takže vy se posuňte dopředu trošičku. Démonský princ by mohl jít taky dopředu. Vy byste se mohli posunout semhle, vy semhle, vy semhle, jdeme dál.
Uh-oh. Vy musíte sem. Počkej, takže vy sem, dobrý, Nurglingové dopředu, co to máme, psiska válečný, vy to obejte, vy jste rychlí. Co tady máme, oboruční zbraně. Musíme najít ty střelce, tu tihle. Tak, jak to probíhá tady. Nurglingové jsou téměř mrtví, wow. Oni nevydrží fakt v boji vůbec nic. To nevadí, oni jsou levný. Děláme místo lepším jednotkám, aspoň. Vy vpřed, vy se taky dostanete někam vpřed. Vypalte na ně. Máte ještě munici nějakou? Máte dost munice, tyjo. Vy zkuste pálit na ně, tady je to dobrý. Ty pomož jim a... Ty pal na ně, dobře, Nurglingové tady útočej, tahle... Jízda, tady Nurglingové taky nevydržej. Aby bylo lepší útočit s ním na nějaký ty jejich jednotky. Vy zdrhejte, protože tam jich je hodně. Všichni zdrhejte. O to by se mohl postarat. OK. Tady jsme to... Překvapivě zvládli. Tam jich je hodně, zautoč na ně. Letectvo sem. Tady to zvládnou. Tak, odpal to. Čup, dělej. Dobrá. Co to je? Ty jedy lítavce mi sejmuli, jo? OK. Ty pojď sem, ty pojď na ně. Ožiš, tady mi válčí. A počkej, víš co? Tam nechoď. Tihle se nuděj. Oh no. Kdo je unavený? Tihle jsou unavení? Tady bojou s tím jejich šéfem, ale... Ten můj démon se ne a ne. Já jsem tam poslal ještě ty další jednotky. Ježiš, těch oštěpařů je tady nějak hodně. A vy děláte co? Vy děláte prd? Vy děláte taky prd. Zautočte na ně. Wow, tělenci jsou ještě v celku tady. A ty jsi došel až sem, ty bláho. Wow. To už by mělo být konec, ano. Kurňa. Jsme přišli. O co jsme přišli? Dva Nurglingy a jednoho... Jedny ty, jak se jmenují, zuřivci. Ty zuřivci tam nemůžou být moc dlouho. V tom kombatu. To je vždycky otázka toho, jak využít toho prince démonu, protože on je extrémně silný. Ale jestli ho poslat na hrdinu nepřátelskýho, protože to trvá strašně dlouho, než ho zabije. A nebo jestli ho raději... využít na zmasakrování většího počtu jednotek. Nevím, byste mohli zkusit zmasakrat vaši nějaký tady jednotky. Prčic. To asi nestihneme už. To je jejich šéf, abychom mohli tady zkusit zabít. OK. Dobře, ta Norska zdá se mi, že se nechce úplně vzdávat po zabití
po zabití toho jejich šlechtice. Že to tak příliš jako neotřese jejich porálkou. Tyhle tady ty Nurglingové ale zabili 100. Tihlenství zabili 105, 173. To jsou slušný jako pecky, co oni dávali. Tihlenství ne, a ty tam zmasakrovali hnedka. Oni šli proti Berserkrům. Jako Berserkři, ty jsou docela dobří. Já nevím, kolik mají útok. Oni budou mít prd zbroj. Ale útok mají dobrý. Ne? Já to nevidím, tyjo, tady. OK, tak nic. No a hodíme to komu? Tak to obětujeme Cínčově, ať máme vyrovnání. Já nevím, co jsem viděl ty videa, tak třeba ty oficiální, tak on to sbíral jako všechno ten člověk, tak... Oh, tohle taky změnili. OK, pomocníci. Je to recyklace. A vy můžete dát do háje, super. Máme nějaký předměty? Nemáme, dobrý. To je paráda. Výcvik dáme. Kornovy krvelečné. To bychom mohli vylepšit je zbroj pro ně, aby byly trošku lepší v boji. Jich máme teďka víc, že jo? A dáme tu nákazu chaosu, dáme... My jsme ho zabili, OK. Není tady někde nějaká jejich obrana, která má berserkry? Marodéři, lovci... Není, OK, tak nic. Jsem si říkal, kouno, taky mají útok. No dobrá, tak to jsme teda zvládli jakž takž. Tady nemůžu nic verbovat, se, že jo? Mám pohyb? Nemám pohyb. Můžu jít do pochodovýho a pak nebudu moc stejně verbovat, takže to je smůla. Ty Slanešovi marodery můžu spojit, když tak. Nejhorším. Je problém, že bude trvat dlouho, když se doplnějí a já můžu verbovat jenom dva za kolo. No ale tohle to je nepříjemný tady. Tak uvidíme příště, jak na mě tady zautočí, kam půjdou. Tohle sejmeme, to nebude zase takový problém asi. Tohle bude větší problém, elfové. Z všech mám respekt. Jo, pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Zahrajte Warhammer 3 a za show let's play za Prince Demon. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.